Tak čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u 4. dílu našich Skyblock miniher a... Vlastně já nemusím říkat, že budeme pokračovat, tak jsme minule skončili, že minule jsme nikde neskončili. Budeme si zase tak hrát. Teďka před koukou jsme dotočili tu sérii, kdo staví lépe, jak to Zekir spadlo, nedařilo se mu to připojit, ten 4. díl. Nakonec pomohlo restart, že se musel restartovat Hama, čím mě Zekir donutil. No tak jo, pomohlo to. No, pomohlo. Tak jo, čili já si pouštím stopky, máme pořád sobotu, 25. dubna a teď je 4:05 odpoledne. Pozri. Co? Dej si F5, že se uvidí zpredu a pazí se takto, aby si viděl to flastičko z bujiska, z F5-ky. No. Tu máš. A se pazí na to flastičko přesně do středku. Zajímavý tvar. Ach jo. Aha, sliepka. Není. Není. Hoď mi to. Koukám furt se v pětko, takže jsem se nemohl pořádně trefit. No. Tady už je to leč, co? Takže máš survival? Jo, ne, mám kreativ. Přibuduj tu tyto. Teď mám survival. Přibuduj tu tyto tu. Počkej. Byl posti. Kde si já tě nevidím, totiž jo, tady. No, tak tady to řekni, jak jsi to vytvořil. Tak to můžem ukázat. Dám to. Počkej, kde si já to chci natáčet? To. Jo, dobrý. Tak kde to dám? To dám. Tak tady třeba jsem tady takový místo. Alebo to můžeš dát třeba i tam na ty manči, to je jedno už. No, tady tam asi půjdem. Počkej, toto a ještě půjdem. Krávu si potřeboval. Nevím. A stromky. Tak, asi stoupnu tak krávu. Tak to dám. Že... Asi sem. Jak to je? Koukám na tebe přes kontrol, tak můžeš. Takže, tak. Vyroste vám strom, je jedno jaký druh použijete. Počkej, ještě něco si tu dám a to bude kobol. Aby jsem na to potom mohl to, tak. Jako na to byli ty lávu. A počkáte, až ta láva steče. Jo. Co pak? Mi se to akorát lákalo a jsem tam nedoskočil. A jako pěkně, jo, na to zajímavě, jak to teče. Hej, mám 60 FPS, tak to je dobrý, jak na to, když na to kouká. Jak se mohl skočit. Toto tu jeho dobré. Tak to jde až dole, to pěkně vyzerá. To jo. Nie? Jo. Jo, tu, hej, tu, to vážně dobré vyzerá. Ty vojo. A ještě v tom autorským texturu packu, jak ten kobo. A ten kobo, hej, ten kobo vyzerá dobré. Yeah. Okay, také se to povedlo. Moderná stěna by se dalo povedať. To jo. Kolik se dobře vytvářila ta hra, tak spustit lávu a jenom tam no. Potom vykopat. No a takže myslím si, že stačí. Že to je dobrý, takhle, no. Tak a teraz tu dám iba vodu. Takhle stačí vám voda a proměním to v šutry a to už je v podstatě hotovo. Čo vypadá to už si jaké ta láva dole. Je tam lak a bukla se tam láva. A toto zahorí ten strom ještě. Ten strom teraz zničíme ty pozostatky z něho. Jo, většinou tam, většina stromů zůstane, což je zvláštní. Když na stromě vyvajete lábu, že ho většina zůstane. No tak ale to musí schorjet a to. No. Ale pěkně to vyzerá. Ale teď jsem to trošku potom zablokoval, takže já tu takto odkopním toto. Jo, taková to v podstatě zvykne. Tak já to urobím takto. Ještě tam máš taky dole lávu. To je jedno. Dobrý, ona byla jenom buknutá. I don't care. To urobím takto. Ne. Tak tady máců na okraji, počkej, kde je Sko tady. No, tak dobrý. Já se napomenu v jedničku. Já se tady ten mohl skočit, prosím tě, to je jako jednoduchý čau. Juuu, ovečka tam spadla. Ne, ona se jenom bugla. Ona padala, pak se vrátila zpátky, jak já jdu schodit. Tady je slepice. Juuu, ty vole. Šmejde, já jsem se chtěl pát na tu slepice, jak bude padat. Juuu, nevidím, kde, a ty je. Jak tam letí dolů, já jsem se ani chtěl popojit. Nestřílej do ní, já jsem... Je, prší, taky jde prší ti. Tebe prší svůj poch. Prší slepice, no. chudlička. Ne, Zekir, táhni s tím. Počkej tady za chvilku. Ne, já zabijám tě, co zvedatá. Ej, kvěčko, aj. Sorry. Dobre, pojď tam. Aha, svěpka. Uihí. Ježiš, jak to padlo, ne. Ej, tam je dole ještě voda. Hej, au.
Dobrý, Jacky, stačí. Nejde. No dobro, začneme. No tak, musíš počkat, až umřu. A jsme se spojili. Padám. Strove. Zase? Nespawnu. Jak vidíš, nespawnu. No, jsem tu, jsem u hub. Nebo co to je? Špongia. Ne! No, pojď. Takže, invisibility. Mám. A nemusím pozdravit, ale takže. Nemusíš, no. Takže díky tady tomu, co jsme tady udělali, nám tady přibylo spousta nových možností, kam se schovat. A ty napovedy jako boj. Či jsi první... venku, alebo dnu, alebo či jsi na kterém ostrově? Ne, první byla venku nebo vevnitř, druhá byla který ostrov, jestli první nebo druhý, no to je jestli velký nebo malý, potom samá voda tuším a co bylo čtvrtý, ke čtvrtý jsme se možná ani dostali, že jsme vždycky potom už našli. Asi je čtvrtý, bylo jsem za usy skrytý. No, sám můžeš začít. Ty zvuky, jak se to rozbíje. To jo. Počuješ to? Ale teď už ne. A teraz? Ne. A počkej, vždycky to bylo jak? Vždycky každou minutu jsem ti dával, ne? Tak ještě 8 vteřin. Takže nápověda zní, jsem na velkém ostrově. A dnu se vrátá i v těch ruinách, keď si. Ale nejsem v těch ruinách. No tak si moc ještě nemohl hovoriť. Tak to je jedno, ono, jak zbýval 5 vteřin, no tak to už je jedno. 5 vteřin. A ty jsi teďka kde? V dome tom, velkom. Jo. Co tu přečesávám? Teď zase bude to, kde ty vole v prdeli. Kolko ještě? Jako invisibility? Ještě 3,5 minuty. Patnáct teřin a budeš mi další nápovědu. To bylo vlastně co? Co to se pamatuju? Voda. Voda? Počkej, jak voda. Jo, tohle už to. Přesně chápu. 5 vteřin. 3, 2, 1. To už samá voda, samá voda. A teda se mi to lagó. Vlastně? Do prdele. Kde jsi teďka? No při stromoch, těch velkých. A se jako hejbeš nebo stojíš na místě? Jsi no teda jako, že stojím, keďže se mi to lagó, do prdele. Krejt za kýr. Takže je to v prdele. Ach jo. Tak si vyhrál, more. Ještě máš 2,5 minuty, ještě to si ho může odbugnout. Uhu. Prostě tak tady to nebudeme počítat. Na skyboku. Se to lagne na skyboku. Tady to už tak nemáme počítat, ještě 2 minuty. No a za čo mrdná. Prýt. Tu se už neodlagně. Tak zkus Ctrl, Alt a Delete. No, že to nepomůže. Bo ten Minecraft nejde vyplňovat rámce z procesy.
A od F4 nič. A, spojení ztraceno. A server neběží, tak. Na chvíli se to zapne. Teraz si prvé koho vyhrál, protože můj počítač se prostě rozhodl. Jak je teďka u vás? Pěkně. Jo. Tak taky já tady počkej, kolik tady mám? 22 stupňů. Jo. Bylo dobrý, že jsem teďka odpoledne byl ještě na zahradě, tak jsem byl v krátkým u kávu a na horách ještě bylo vidět sníh. Bylo dobrý. Už se to odlaglo? Ne, zapínám druhý raz Minecraft. Kurva, jebať tě, suka, bujať. Pět. Hovorím posledné. Přesně, počkej. Tady musím mi to kopírovat znovu. Můžeš? 5-0. 5-0. 4-9-7. 4-9-7. Refresh. Jo, jdu se připojit. Mohl bys jsem tam. Jo, ještě mám invisibility, tak můžeš ještě 2 minuty. Tak hovor další na povedu. A to byla ta voda. No, ale tak. Jo. Ale i čtvrtá jsem viděl, že byla, to nevím jaká. Bo jsme se možná nikdy ani ke čtvrtý nedostali, to jsme vždycky už potom našli, nebo to skončilo. Tak ne. Tak, samá voda. Já vlastně si vám to vždycky mohl říct jenom třikrát, to voda nebo samá voda. Já nevím, kde jsi. A to tu prejdem celé, ale ty nikde. To jsem potom vědět, kde jsi. A samá voda. No to chcem komu vědět, kde jsi byl. Tak si počkej ještě minutu a 5 vteřin a zjistíš to. Já čtvrtou napojedu vodíka. To je hodně, nevím. Říkám, já jsem mám pocit, že jsme se možná ke čtvrtý nápovědi nikdy dostali. Já myslím, že hej. Takže my jsme se tady pamatovali, že to jsme netočili zase tak dlouho dobou, to je kolik 14 dní, 3 týdny jsme to točili ten poslední. Říkej, jsme tak to už... si na velkom ostrově a... My jsme v ruinách. Hej, že a na nějaké části ostrova si? U toto baráku. Ha? U baráků. No co ty vole. Asi vonku. Jo. Kam, to nevím. No jako mě tu teraz přišli kamaráti po mně. Tak to je v prdeli. Aaaa. Už jsem tě nechal. Ty vole. Ty jsi se pohyboval. Nepohyboval. Počkej chvíli, já teraz za chvíli odjdem. Jasně. Tak lidi, já to na chvilku pauznu a až se kdy přijde, tak budeme zpátky. Tak jo, tak za moment. Tak jo lidi, jsme zpátky, Vegas řekl, že tady ještě párkrát umřel, ne z jakýho důvodu. Ej, zapni ten chat, more. Cigan ma shodil, zabil. Já nechci vědět, co ještě tu robil. Tak jo. Teď háču invisibility a vlastně nemusím koukat. Až budeš, tak řekni. Až budu, tak řekni. Ale. Je furt má vždycky jenom nějaký voice mysli. No vidíš. Chceš? Hm? Můžu? Ne. Tak dělej neslužu ze stromu, tak dělám. Čo? Tak jsem tohle ze stromu, tak šup. No tak ale počkej. Můžeš. Tak jo. Kolik zbývá do nápovědy první? 15 sekund. A prvá je, či jsem na jakém ostrově, dobře? Jo, první je, či na jakém ostrově jsem. No, takže jsem na hlavnom. Aha, ok.
Ale viděl jsem vtedy mezi ty dvě domy precházel. Hitol jsem tě vůbec? Co? Tedy, když jsem ještě hledal, jsem tě hitol. No. Jsem precházel mezi dvěma domy, já to hádžel ten instant damage, že tě nehytím, keď jsem mezi dvěma domy, kde je rozmezí tři boky do šírky. What the fuck? Ty jsi určitě hýbal, ty hejzle. Nehýbal. To já se potom pozřím na video. A jak zasleje. Čurák jeden. Co? Čuro mrt. Počkej. Já si to tady mám. Počkej, kolko. Aha. Jsem vonku. Já jsem v domě. Ach, paníku. Aha, prší. Počkej, co otevřeli dveře? Ďalšia voda. Bolo to voda. No. Až čas. Hľadaj, hľadaj. A ja som naplnil, počkaj, vo novej tej stopke, ak máme zhruba 15 minút. Sto FPS. Sto fps. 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 Môj kamarát, tak sto fps. Fps. Máš novou hlášku, ne? Sto fps. Albo fps. Tak je to tak... Buď FPS, alebo framey. Ne, fps, alebo fps. Fps. Mám 111 fps. No tak. Aha, ďalšia napovedá. Už? Mhm. A hej, už. Čo bola ďalšia? Voda. Aha. Ja si teraz nevidím. Aha, voda. Vodička zlatá moja. Vodič. Teraz si nebolo, nevidím. Jo, ja som ťa stratil. A tam si. Vodička. Vodička. Aha, som zlomil tie vodičky, takže... Vodička. Dobre, už nebudem horiť. Už stačilo. Počkám, ona díra je tady, jo? Ty jo, jo. To je jako jich míst, kam se dá teďka schovat. Noho. Z kuliny. Z kuliny. Z kuliny. Na, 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 na. Ďalšia bude... Aha, už by som ti mal dávať. Kde seš? Jestli seš pri domech, pri stromech, nebo v ruinách? V ruinách, ale... V ruinách tak, no, tak, tak. Já řekne, že není možné, abych ho nenašel. Let it go. Let it go. Počkej, bo mohu vlastně skočit i takhle dolů, tyjo. To mi nadržíte. Hej, kde bys mu skákal dole? A ne, že tady na těch linách, jak jsou ty šutry směrem dolů, tak tam jsou takový různý výčinoky, jak na ten si třeba mohl skočit. Že potom bys mu skákal, ale bys mu se zabil. Věř mi, to bys nezabil, tam se nejde netrefit. Tak to by mě zajímalo, kde se teda pozeraš. Říkám, uruin. No tak, tam je toho bez. Uruin, jak jsme koukali na ty šutry směrem dolů, tak si říkali, to je hezký, ten kobl. No tak tam by se ho pro boha neskákal. By se zabil. No, to by byl tvůj problém. Už potom. Už mám jen 30 sekund, jsem na pravej straně ostrova. Jak když koukáš od těch malých? Keď pozerám od malých, no tak nedávej. Já to vím. No uruin kurňa, fakt kurňa fixe, kde to je. Tak schválně potom až těho skončí, jak stojí na místě, já jsem fakt zvědavý, kde jsi byl. Jak ležíš, tam je garíš. Dva, jedna, konec. Kde jsi? Tu. Kde? A!
to je šmej. Hej. No, vůbec jsem neskákal dolů. Vůbec jsem neskákal dolů. Nezabíjaj ma. Hej. Vůbec jsem neskákal dolů. Hej, ty jsi šmej. Pojď nahoru, pojď nahoru, pojď nahoru. Sakra, nestihl jsem to. Svině. A víš co, ty jsi vůbec ma trafil? Nejsem. Vůbec nejsem dole, viď? No, čo, jsem tě rypal, a čo? Máš tím problém nějaký? Kde jsi? Čuromrt. Co? Čuromrt. Tak počkej, já jsem survival. Pojďme, ty je to naše teraz. Hele, víš co, ty jsi ma trafil? Já úplně srdce mi vyskočilo, to je do prdele, ale já jsem se akorát nepozeral. Tak pojď, házej to na mě. Pojďme víš čo teraz, trošku zmenu, že givnem si toto, tu máš jeden luk. Jo, budeme se odstřelovat, ne? Mm-hmm. Ale počkej, mám teda v tom případě, počkej, šípy, ještě šípy. No je dobré. No, vidíš, já si dám šípy, já si dám sobě šípy, ty si dej sobě. Dáme si dvě staky. Počkej, jeden vypálím. Počkej, jak se to dělá? To se píše jak give? Jak se to píše? Počkej, já ti ji givním. OK. Máš? Jo. Počkej, já si givním ještě raz hookový, já jsem raz vystřelil. Počkej, tento vyhodím. No, a zostavíme se, jak to budeme hrát. No, daj si survival, ty divino. Jo, tak. No a... Nevím. No, mám. Tak co? Jak to je myslel? Tak nevím. Například jeden budem mať tamto a jeden tu, ale tak tamto je to trošku znevýhodněné. No, malinko. Tak já tam idem. Tak. Až keď povím, sa hraje. A musíme se prostě, buď se zabijeme, alebo... Zhodíme. Aha, ovce. Tak to vyjde na stejno. Počkaj, je tu ovcu, shodím s vajcom. Ježiši. Vydrž? Já jsem nechal udělat jakou malou pičovinu. To tam skoušíš, vole. Ale neskrývaj se velmi, aby som tě mohl trafiť. Tak mi budeš moc trafiť, jdeš mi. A keď dojdu šipy, no tak ideme prostě na bojsko. Jo, a jak? S rukami. Hej, on je úplně plpý, on nevyleze tu jednu kostku, on je úplně hlupý, ten panďulák. Takhle, kurva, dělej. Dělej. Dělej, kurva. Vy moc zajímavý, kde jsi, kamo. Já musím zničit to dřevo, to se jedná. Ne, nič, nič. Já tam pak vrátím. A kde jsi? To jsi tam vědět, co? Ale ne, tak povedz, ty věš, kde jsem, no tak aspoň povedz, kde lezíš, more. Na stromě. Snažím se vyrýst na strom. Get him wood. No, jsem tu. Sapling za hodin, nebo chceš chceš sapling? Hej. Pozdě. Možná přistávat na lávce, nevím. Tak. Hej, řekl jsem, že ještě můžeme střívat. Jo, samozřejmě. Jsem tě skoro trafil. Tak počkej. No. Jak poznám, že jsem tě trefil, to vlastně cinkne. No takový přestřelky. Jestli, no tam si. Ne. Ty vole, to jsem počul. Jí? No počkej, že já tě jsem tam až polezeš nahoru. To má teďka trošku výhodu. Víš, co je výhoda? Vyška. Jestli, tam si. Pojďme hodit vajco. Hej, neschovávej se za to sklo, to je nespravedlivý. No be dobré, já jsem ani nevěděl, že tam vůbec je. Díky. Amatér za sklem. Tu máš amatéra. No to ještě amatér, za sklo se schováváš. No a? To nesmí. Prečo nie? Protože to dělají amatéři. A ty přece nejsi amatér, nebo jo? No já jsem největší amatér na světě. Tady jsi, jo tam jsi. Už tě vidím, už tě vidím. Hop. Hop. Ty je taky... Jak jsi ma trafil, more? Sniper, ne? Tu máš snajpera. Já jsem snajper, já jsem tě zrovna skacující. Zásah.
Je vlastně peaceful, že jo? Mám na dízy. Ne. Mojí s peacefulem se dá trefit. Zabít teda. No, to víme. Kolikrát jsem tě sem mluvil? Hej, jak teďka byl mrtělák. Teď bych jsem tě tak krásně schodil. Preč, preč, preč. To je debil. Já jsem dělal takovou píčovinu. Trošku? Malinko, no. A ten. No já se musím vzít. Kde je Goro? Sakra, kousek a zničil by jsem to, počkej, tak znova. Naboje, naboje, naboje. Ale víš, že jak jsi nám do mě střílel, nemohl se strefit, že jsi mě akorát dával. Co? Víš, že jak jsi do mě střílel, nemohl se mě trefit, jak jsi mě akorát dával. No dobré, počkej. No tak dobrý. Divně, tu máš. Ještě arrow, arrow, arrow. Tu jaké ještě? Tvoje a počkej, ty to vyhodím, bo tu jsou menej. Tak a ještě asi nový luk. Nebudem potřebovat 300 použití je veľa. Na ten chřípo nemám. Teraz já mám tu tento. Ty jdeš tam. Okay. Zase nie zmena. Ale sranda to je toto tu. Náhodou. Tak. Cíl to jistě na fancy vyzerá dobře, to normálne. Co mi páči. Ovo je to džunglové. Pekné to, pekné. Tak můžem? Už. Vidíš mě, jak tu lezím? Ne, a ty mě? No dobré, můžeme. Já tě vidím. Počkej, kde jsi? Aha, můžeme. Myslíš, že tě... Myslí, o tom jsi. Pojď, či to proběhneš ten most. Já nevím, kde se trafím. Ty vole. Ne, kde jsem, tu jsem. A kde nevím, jestli se trafím, kam ty šípry lítaj? Ne, já to tu nepočujem, že by to tu někde ujetalo. A kde ne? Ty šípy nějakou blbou ujetají. Aha, už. Já ty šípy ani nevidím, jak lítaj, to je na hovno. Počuješ tam okolo sebe to buchanie? No. Ty teď? Já jsem tě trafil, kámo. To je šimej. Čože, na takú dialku. Som nečakal. Počkej chvíľu, hej. Ale nezabíjaj ma, tam stoj, hej. OK. Musím o niečo. Nepohybuj sa ani ma, nezabíjaj. OK. Jak sa ti schovával za to, ne? Člověka malinko nějak. A by to potřeba ty ostrovy rozšířit. Jsem tu. Hraj. Okay. Kde jsi? Neřeknu. Jsi se nemohl hýbať. Však já jsem se nehýbal. No tam je ten čuromrt. To je ten čuromrt. Kalousek. Goríš. To je smět, on se tam schovává, ne? Ty pič. Zekir je lepší. Není. Je. Není. Zekir vyhraje. Není. Na taky robě se. Kuk. O, výborně šípy. Hej.
Já jsem to počul, jak to vedle mě rachlo. Ne. Pozri, já jsem vstal, já jsem tě trafil. A ty jsi už byl za tým kameňom, je to, že... Celkom sranda. Asi zase padáš, čo? Ne. A ne, pozri, kde jsem byl. Tu jsem byl. Čum. Aha, já jsem strelil a ty jsi byl za kameňom, takže jsem si dobře nadsadil. Šmeja. Skočil jsem sám. Ano. Věřím. Kolik máme nahrané? Stíháme ještě jednu hru, alebo? Už máme už přes 30 minut, takže já nevím, tak to asi zase ukončíme, ne? To není tak dlouhý. Co máme teď? Tady ještě, to ještě domluvíme potom. Kolik, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo. Zase jsme vymysleli něco novýho a snad to bude nějak dobrý, že ano? Ale sranda. Jo jo. A zase někdy, ahoj. Čus. To je buzerant. A ty je se mnou. O, sakra. No nic. Tak máme takový hezký zakončení. Vyhrál jsem, taky já jsem schodil. No, já jsem tě dvakrát sadil. Takže zase někdy, ahoj. Čus.